Dobrý den, dámy a pánové. Hlásí se Hrabě X s dalším komentářem ke hře Rome 2 Total War. Tato bitva je mezi mnou a Kartágem. Já hraju za Averny, což je keltská strana ve hře Rome 2. Má armáda. To pauznu, podíváme se na armády. Tak moje armáda se skládá z keltských harcovníků, což jsou vrhači kopí. V podstatě vyvolení šermíři. Mám 6 vyvolených šermířů a jedny zapřísáhlé, což je elitní jednotka uprostřed, která zvedá morálku, ale sama o sobě je to velmi, velmi tuhá jednotka. Velmi drahá taky. Pak tady mám 3 urozené jízdy, jeden z nich je můj generál. Pak tady mám 2 lehké jízdy. To jsou v podstatě skauti, kteří nejsou nějak zvlášť silní, ale jsou rychlí a můžou dostat soupeřovi střelce. No, můj oponent je Kartágo. 4 žoldnéřští, balárští prakovníci, silná jednotka, už jsme o nich mluvili, velmi, velmi dobrá kartagijská jízda, 2 kartagijské jízdy, 2 pozdní kartagijští hoplité na křídlech, galští válečníci, afričtí sloni, 4 galští válečníci a líbyská pěchota, což je docela levná a dobrá jednotka, meče. Tak tato hra bude dlouhá, budeme hodně strategizovat, můj oponent hraje dobře, já celku taky, ale spíš to o tom je víc o štěstí než rozumu, to uvidíte. Velmi těžká bitva pro oba. Takže základní bitevní plán bylo, jsem si řekl, mám víc pěchoty, mám samý meče, on má nějaký hoplity. A na druhou stranu mě převažuje ve střelbě, takže to bude potřeba, jestli teda na něj vyrazím, tak musím rychle. A protože moje jízda je lepší než jeho, mám jí víc a zároveň i silnější, protože tadyhle ta jízda, urozená jízda, to je docela tuhá jednotka jízdní, která si dokáže poradit i s pěchotou. To jsou v podstatě keltský šlechtici, dobře vycvičený, dobře obrněný. Druhá urozená jízda, tuhý chlápci. A tady zádu máme lehkou jízdu, vidíte, že mají menší štíty. V podstatě nemají brnění, mají na sobě jenom nějakou látku. Mají helmy, kopí. Takže jsem vyrazil jízdou a oponent vidí, že ho chci jak obklíčit, což je u barbarských frakcí docela dobrá strategie. Obklíčit nepřítele, protože jste mobilnější většinou a pak ho ze všech stran napadnout. Ale můj nepřítel mě to nedá vůbec zadarmo. Posílá na křídlo vyvolený šermíře, protože on na křídlo posílá hoplity. On tam poslal kopí, takže já tam posílám meče, aby ty mý meče, ty jeho hoplity dostali. No a on tam zároveň posílá slony, což je zase counter, jakoby protitaktika na ty mý meče. No tak když tam posílá slony, tak já zase posílám counter taktiku na jeho slony, což jsou ty harcovníci, který můžou vrhat zapálený kopí. Obecně vrhači kopí je docela dobrý counter proti slonům. No a protože tam má slony a jedna jednotka by mě nemusela stačit, posílám tam radši 2. Na druhém křídle to vypadá obdobně. Poslal jsem tam jízdu, on tam poslal kopí, já jsem tam poslal meče, on tam poslal další, myslím, že meče tam poslal. Už tam poslal i meče, tady ty galští jsou vlastně mý bratři, ale bojují proti mně. Jsou to asi nejspíš španělští kelti.
keltiberianští. Iberia je název pro Španělsko a Kelt. Slyšíte, že to jsou Kelti, takže keltiberianský bojovníci. Tak to jsou ta lehká pěchota, se dá říct, když docela zběsilá, zuřivá. A takže tady se nám vlastně ty armády, moje armáda se v současné době rozdělila na tři. Střed a dvě křídla, můj oponent taky. A já vlastně nechci úplně tak zautočit, když teď se tady o něco snažím, ale myslím, že mi to i trošku povedlo. S touhletou lehkou jízdou jsem mě povedlo nabrat ty balearští práčata, prakovníky, ale musel jsem rychle pryč. A já vlastně bych si přál, aby můj oponent tak trošku opustil to svoje centrum, aby šel víc na ty boky a já bych se tam pokusil ho dostat. Jenže on se drží toho svého středu, já mám tu armádu moc rozdělenou. Tak tady se pořád něco snažím s tou lehkou jízdou, jak se na to můžeme podívat. Snažím se ho vylet. Já když vidím, že tam zase ty baláští práče jdou dopředu, tak jsem se na ně rozeběhl, ale on tady kantruje se svojí kartagijskou jízdou. Takže to nemám vůbec jednoduchý. A čekám jenom na vhodnou příležitost, abych vyrazil do útoku. Nějakou dobu, další dobu se nebude nic tak moc dít, mám pocit, takže já to trošku zrychlím. Jo, tamhle to křídlo jeho vyrazilo dopředu. A já jsem si to ani nevšiml, protože jsem byl zabraný na tom levém křídle, kde on pohyboval slonama. No a tyhle ty balářští střelci mají docela slušnej dostřel, jak uvidíte. A já jsem si vůbec nevšiml, že už začíná metat praky. A koukejte, to nejsou žádný praky, jako má, jako měl Bart Simpson nebo vaši spolužáci třeba. Uvidíte, jak ty praky vypadají. To je vlastně provázek, který má uprostřed kůži a vrhá se malý kámen, tak 2 až 3 cm oblej kámen, který se většinou nabíral v řece. Takový kámen, když na blízko nemá zase takovou účinnost, když nějakou má, ale když ten kámen nabere tu balistickou křivku, tak může dosáhnout takové rychlosti, už docela blížící se nějakému projektilu vystřeleného z nějaký pistole třeba, nebo z nějaký pušky. Je zaznamenaný, že tyhle ty balářští prakovníci dovedli do střely na 400 metrů, což je, když takový kámen letí 400 metrů, letí do vzduchu dlouhou balistickou křivku a pak na vás dopadne z vrchu, tak je schopný takový kámen prorazit i přilbu a zabít vás prostě. Přilbu, lebku a zabít vás, protože potom ta energie je tak velká, že to dokáže doslova prorazit i pancíř. Ale obvykle ten efekt těch prakovníků byl spíš ten, že vás nějak poranil, pohmoždil, abyste byli vyřazeni z boje. Že to bylo velmi bolestivý. Většinou ten náboj z toho praku přímo nezabil. Tak tady se rozhodl, že teda... Koukejte, už je vytahujou. Podíváme se na to. Roztočej je. A vyhoděj. A už letěj na tu moji lehkou jízdu. A hnedka jich pár koní sejmulo. On správně střílí na tu lehkou jízdu, protože tam má slabý brnění. A velmi rychle umírají. A celá tady ta lehká jízda úplně hloupě mě poumře. Koukejte, jak jedna jednotka balářských prakovníků ty mý koně úplně zničí. A už to vzdávají a jedou domů. Já jsem si toho teprve tehdy všiml. Nejedou domů, jsou odvážní. Rozhodli se, že zautočí. To jsem jim potom asi dal rozkaz. Rozhodli se, že jsou naštvaný. Ale to už bylo pozdě. Musel jsem se vrátit a oni dostanou další dávku a už opravdu to vzdávají.
Že koukejte, že ten bitevní prostor se nám čím dál víc rozšiřuje. Já v podstatě se snažím obklíčit co nejvíc stran. A už se tady vydávám i tím svým centrem dopředu. Srazím se tady s libyjskou a galskou pěchotou. Koukejte, už jdeme na sebe. Problém je, že on tam má slony. Prostě tady ty jednotky si prostě s těma slonama vůbec nejsou schopný poradit. Tak, tady už jdeme čím dál blíž k sobě. Podíváme se na to, jak to vypadá. I vyvolení šermíři. Koukejte, tady se srazí ta pěchota, na to koukneme. To je pěkný. Před tou srážkou na sebe hodí kopí, který mají u sebe. Potom vytáhnou meče. Tak libyjská pěchota bojuje proti vyvolaným šermířům. Teď jsme na tom. 99. 80. No, tak to, že ta libyjská pěchota je maličko lepší než mi vyvolený šermíři. A navíc ještě tady jde z boku, protože těch jednotek má víc. Zatím se to tak všude mele. Koukejte, ale mi zapřísáhli, jo. Zatím ztratili 19. Pobili 70 mužů. To je opravdu tuhá jednotka. Teďka koukejte, do toho jdou sloní. Vypadá to špatně tady se mu v centru. Jak to vypadá na křídlech? Taky ne moc dobře. My vyvolení šermíři budou bojovat proti hoplitům, což je dobrá, což je pro mě výhodný. Protože meče nakopí. Štratě 20 mužů, já teprve jednoho. Jo, tady mi moje urozená jízda napadla galský válečníci, což pokud se jim povedl pokud se jim povedla ta steč, tak nejspíš dali, a se nejspíš nepovedla, protože tady mrtvých 6. Libyjská pěchota, takže tady bojují meče spolu s jízdou a když vám řekl pravdu, tak nejspíš, a kartagijská jízda ještě do toho, ta urozená jízda je opravdu super tuhá jednotka a řekl bych, že nakonec, myslím, že i přežije, jo, to uvidíte. Baláští práčata si tady zatím jen tak v pohodě. Střílej na ty mý jednotky ve středu. A tady koukejte, jak se to vyvíjí. Tady jsem povolal svoji jízdu na ty slony, protože jsem je potřeboval prostě nějak zastavit, aby tady zatím mý zapřísáhlí to zvládli. Koukejte, tady ta jednotka už porazila boje s třetí jednotkou zapřísáhlí. Ne, s libyjskou pěchotou a žolnéřskýma galskýma válečníkama. A ještě do toho přišel můj generál. A to už teda ty mý bratři galští taky nevydržej a jdou domů. Takže tady ve středu nakonec se mě povedlo nějakým způsobem vyhrát. A to jenom díky tomu, že jsem v podstatě opustil tohleto křídlo. Já jsem prostě utekl. Tady to křídlo bylo pro mýho oponenta příliš vzdálený od boje. A já jsem si říkal, udělám to, udělám na něj takovou taktickou věc, on tady má totiž ty jednotky většinou nemobilní, není to jízda, když to já jsem tady měl skoro samou jízdu, tak mu prostě uteču a on tady ty jednotky v podstatě teďka se lobou v nose, nemají co dělat, nejsou zapojení a to je chyba. Vždycky chcete, aby všechny vaše jednotky něco dělaly, aby stříleli, bojovali nebo něco a já vlastně, přestože jsem měl podle mě horší armádu než můj oponent, i jsem na začátku hůř hrál než můj oponent, tak tady ta taktická věc, že jsem přesunul jednotky z jednoho křídla mobilní do středu a budu se to rychle snažit vyhrát tady a připravit se, až dojde tady to křídlo. Honz se mě zachránili, jenom ty galští harcovníci, ty mě nechal žít, ale později mě taky napadne jízdou. No a já zatím mezi čase se snažím tady dobít všechny ostatní. Koukejte, tady bojou
ostatní harcovníci s bavarskýma slingrama a prakoníkama, tak můj generál je vezme ze zadu a to už bude konec. Teďka další balářští prakovníky tady a tadyhle ten boj nakonec jsem taky vyhrál. Tady ty hoši se svěšenýma hlavama utíkají domů. Já jsem si, jeho sloni jsou taky nějak poškozený, myslím si, že už jich je jenom třetina. A to taky způsobila nějakým způsobem ta moje urozená jízda. Ta urozená jízda je opravdu v současné době docela OP, jak se říká, overpowered, prostě jednotka Arverny. A já jsem si vzal tři. Tak, sloní se mi teďka tady snaží zaplašit, jsou pomalejší než koně. Tak, ale z těchto svých budek házej kopí, což je vlastně nepříjemný. A on, ten slon kolem sebe i šíří jako paniku, má nějaký dosah. A na všechny jednotky, které jsou v dosahu. A snažil se mě prostě tu moji jednu jednotku lehký jízdy nejspíš, mě snažil vyplašit. Tak já jsem se mezi tím tady sformoval a řekl jsem si, všechny jednotky jsou nejspíš unavený. Jak jsou na tom? Velmi unavení. Tady ty jsou svěží. Aktivní generále. Má vítr. Volení šermíři, aktivní, svěží. A zadýchaní, no, tak... Jediný ty mý zapřísáhlí jsou unavení, já se jim nedivím, protože mají na sobě těžký brnění. A vybojovali teďka docela tuhej boj. Už zabili 216 lidí, jo. To je hodně. Jak jsou na tom ostatní mají jízda? 120... 86, to je dobrý. Tyhle ty vyvolení šermíři 151, to taky není špatný. Kelčtí harcovníci 55, to taky není špatný, protože to je velmi levná jednotka. Takže tady jsem nějak svoje síly rozdělil na pěchotu a jízdu. A přestože zdánlivě pořád prohrávám, vypadá to, že že jsem na tom hůř, tak tím, že mám jízdu, jsem mobilnější, tak můj plán je prostě jít s pěchotou, vytvořit kovadlinu a zezadu použít jízdu jako kladivo. To je klasická strategie, která se používala dlouho, ale nejslavnější proponent je Alexander Makedonský, který používal falangy jako kovadlinu a jízdu jako kladivo. Tak tady jde na mě s balárskýma prakovníkama, ale jenom v podstatě on věděl, že já mám víc jízdy, než on už nemá jak moc možná čím zastavit, takže to byla jenom taková provokace ode mě, abych se hnul. Takže já mám je trošku popoženu. Tak a tady jsem se rozhodl, že teda jdu dopředu. Zkusím tou jízdou být aktivní, obemknout ho na křídlech, aby se musel bránit z více úhlů, což on tady už dělá. A tady tu líbízkou pěchotu. Hoplity má galský válečníky a líbízkou pěchotu. Tak, tady jsem se srazil s jeho jízdou a slony, což bylo nevyhnutelné. Ale můj generál ještě docela pořád silná jednotka, navíc není nějak zadýchaná, což teda jich unavená, ty jeho jednotky taky ne. Ale já mám ještě jednu urozenou jízdu, za kterou půjdu zezadu. A tak tady z té jízdy uděláme sandwich. No to těm slonům je tam celku jedno, jim je jedno, jestli zezadu nebo zepředu, ale ty jízdě kartagijský to jedno není a ona začne hnedka panikařit. A i ty sloni už jsou zmohlí tím bojem a nakonec teda podlehnou tým jízdě. Ještě přibíhá líbízkou pěchotou, což je dobře, ale já už utíkám pryč. A
tady je můj zapřísáhlý bojů nerovnej boj, protože tady proti 40 zapřísáhlým stálo mnohem víc těch galických válečníků a koukejte, tady se mě povedlo je napadnout vzadu, okamžitě prchaj a to samý udělám tady u těch hoplitů. Bojuji s mýma černířema. A koukejte, už to vypadá mnohem líp. Sice ne pořád pro mě, ale vyvážení sil už tak z půlky, protože ty hopliti to teďka vzdali. Tak a můj oponent se vzdal, protože viděl, že už nemá čím porazit tu moji jízdu. Takže den zachránila urozená jízda. Koukejte na tu statistiku. Urozená jízda, až na tuhletu, ta neudělala teda to, co se od ní čekalo, ale jinak docela hodně zabití. Zapřísáhlý 262 mrtvých. Jinak vyvolení šermíři, ne úplně tak, jak jsem si představil, i když tady ta jednotka se se povedlo. Harcovníci nic moc až na tuhle tu jednotku, ale od nich jsem ani tak nic nečekal. Ty tam spíš byly, kdyby se náhodou podařilo trefit ty slony a to je levná jednotka. Že přestože měl můj oponent větší armádu, což je v této hře celkou výhoda. Teďka se vlastně je takový trend mít full stack takzvaně. To znamená mít všechny možné sloty, které máte v armádě zaplněný. To znamená spíš levnější jednotky, ale ne tak úplně špatný a mít plno. A tady máme ještě místo pro další jednotky i on, ale on měl o 3 jednotky víc a bylo to vidět, protože pak prostě vy máte určitou přehou, co se týká výběru boje a taktizování. Takže dobrá hra s oponentem, který se jmenuje Blucher a musím mu dát kredit i za tu předchozí hru, kde on byl Kartágo a já Řím. Fajn hráč, psal mě, ať si tu hru užiju, ať mám štěstí, taky jsem mu psal. Vždycky popřál na konci, že to byla dobrá hra. Tak moc hezky se mě s ním komunikovalo i hrálo. Byla to sranda. Tak díky, že jste se koukali, doufám, že se vám to líbilo. A pokud chcete, klikněte subscribe. A Baron X se teď už odhlašuje.